Vinnetou je zarmoucen, že ho bílý bratr opouští. Je to jenom nakrátko. Vinnetou ví, že když mě bude potřebovat, budu zase po jeho boku. Vinnetou slyšel, že bílí muži byli u Komančů a dali jim ohnivou vodu, aby porušili mír mezi Apači a Bělochy. Vinnetou bude šťasten, když se jeho bílý bratr brzy vrátí.